Nike 150, tady jsme vzali Nike 350. 50 korun. Nekup to za ty Nike. Co je to napsaný? Jovánsko. Iveko. Je to skoro sice, co ješ to? Ale není špatné. Já vám tam není, no. Máš nálepku nějakou. Já ti tam lepím. Samolepku prodám. To je 20. Přelepíme. Vyvolávačka 50 byla. No, to je bylo 50. Ne, hele. 50. Tak na to slovo. 50. Ano. Osmdesát korun.
80 korun po druhé. 80 korun. Po třetí. Asi dva roky ho vlastně peníženo. Rodinné balení. Rodinné balení, čepice Gabriel. Červené barvy. Jsou tam tři. Do Finska. Jsou tam tři. 30 korun. Když je sluníčko, tak za hlavu čokoluje. To je pivo z Ečky, mám. Zvláčování. 30 korun na rodinné balení. Aj, aj, aj. Tatínek, maminka, děťátko. Hamba. Gabrius Czech Beer. Hamba to vzít do humby. Nech originál Czech Beer. Moje řeč. Čekyše bíru. 30 korun. Fritty Crown. Co říká 50 Crown? Tak. Právě 30 korun. No to si vemu. Bereč? To beru. Právě 30 korun. Paráde, červená barva. Do práce dobré, že? Tak výpravčí. Postřelčku pod auto výborný. No, výpravčí, hospožný. No nic, že bys měl z mašiny a... To je taky výra, jo. No. Tam je výpravčí. Otvírá kutí, vole. Červená. 30 korun poprvé, 30 korun po druhé. 30 korun po třetí. Vyhrál pán to do divoru. A bez získa. Já dobrý.